Takže kniha versus film. To je docela častý formát videí, ale kniha versus kniha? Jde vůbec porovnávat jedna a jiná úplně jiná kniha? Tak to zkusíme v následujících pár minutách a zjistíme, jestli to vůbec jde. Tato věc mě napadla ve chvíli, kdy jsem doposlouchala knihu Enderova hra od Orsona Jamese. Tam není vůbec. Orson Scott Card je jméno toho autora. Enderova hra je kniha, která byla vydána někdy v 80. letech minulého století a naproti tomu mě napadla Armada od Ernesta Kleina, která byla vydaná minulý rok, teda minimálně u nás byla vydána minulý rok. Tak, co tyhle ty knihy mají asi společného a proč jsem si vlastně jakoby nějak vzpomínala na Armadu, když jsem poslouchala Enderovu hru? Tak první věc je, že ve chvíli, kdy posloucháte audioknihu, tak často tam máte nějakou hudbu. A tady byly takový jako, jakoby muzika ne z 80. let, ale připomínající nějakou arkádu nebo tak. Což se mi hned vybavil prostě Armada, arkádový hraní a takhle kolem. Další věc je hlavní hrdina. Jasně, pak by to mohla být ještě hlavní hrdinka a pokud si vypravěč nevezme jako, nebo pokud není jako vypravěč třeba pes, nebo kočka, nebo nějaký zvíře, tak to není úplně jako moc velký jako výběr, že většinou je to muž nebo žena. A ve chvíli, kdyby to byla mladá hrdinka, tak je to young adult a žádný kluk to nečte samozřejmě. Ale tady jde hlavně o chlapce, který, nemám to tam napsaný, já vždycky jenom když se zamýšlím, tak koukám vedle. Takže já budu zkoušet koukat na vás celou. Dobře, takže prostě hlavní hrdina je vždycky chlapec. V té Enderově hře je to mladý Ender a ve hře, nebo ne ve hře, ale v té armadě je to taky mladý kluk, který mu je ale 16. Enderovi je asi 7, kdy začíná kniha a tady už vidíme nějaký jakýsi rozdíly, kdy vlastně Ender je malej kluk, fakt malej kluk a za to prostě hlavní hrdina armady je prostě nějaký 16-letý středoškolák, což je vlastně americkýmu nějakýmu i filmovýmu světu jakoby bližší, když je hlavní hrdina vlastně středoškolák. A jelikož Ernest Cline psal hodně scénářů, tak možná i proto si volí takhle jakoby chlapce v tomhletom věku. Jako vypravěče knihy, ne, že by si je volal. Bože, má ženu a děti, dobrý, pořád. Tak, hlavní hrdina. Pak další věc je, útočí na nás mimozemská civilizace. Další věc, která je pro dvě knihy, pro tyhle ty dvě knihy, stejná. Enderově hře jde o termiťany, stvoření nebo civilizaci připomínající vzhledem jakoby brouky, která ačkoliv prostě takhle vypadá a chová se, tak zvládla vyvinout prostě takovou technologii, která je schopná porazit lidstvo. Už jednou zaútočili, budou útočit znova. Na druhé straně máme armadu, kde tam jsou nějaký hlemíždi, jakoby nějaký takovýhle, který zase byli schopný vyrobit nějakou technologii, která je schopná porazit lidskou rasu a útočí na zemi. Další věc, která je pro obě knihy podobná, je způsob, jakým se vycvičují vojáci, kteří budou s těmito civilizacemi, který vlastně chtějí zaútočit na planetu a vyhladit nás, bojovat. Tedy je to pomocí hry. Pomocí počítačové hry. Na jedné straně Enderova hra, tam vlastně jakoby počítačový jakoby hry tam mají, pak teda ještě trénujou ve stavu bez tíže v aréně, pak znova počítačový hry a tak a vlastně se to zvyšuje, ale ve výsledku je to prostě počítačový výcvik jakoby v počítačových hrách. Armada, tak tam vidíme, že vlastně ty děcka hrajou počítačovou hru, která se prostě vynalezla pomocí 3D brailí, blablabla, dobrý, a útočí proti fiktivním postavám a najednou všichni přijdou na to, že to nejsou fiktivní postavy, ale že to je opravdu velká invaze na naší zemi. Takže vlastně vycvičí všechny v těchto těch hrách a pak si vezmou ty nejlepší a odvezou je někam na základní. Tohle je asi většina věcí, co mají tyhle ty dvě knihy stejný nebo podobný a asi proč se mi to vlastně hlavě nějak spojilo, že bych to vlastně mohla propojit a porovnat. Co je ale rozdílem je, že Enderova hra, tam jsou hodně malí kluci a hodně se počítá s tím, nebo
hodně malí děti a hodně se počítá s tím, že ty děti, že jim odebraný dětství a prostě dělají z nich úplný stroje. Na druhé straně armáda jsou vlastně nadšenci do videoher a prostě teď prostě jenom pokračují v tom, co dělali doma, že jo? Takže vlastně tam to dětství odebraný není a hlavně, a jsou tam i jako mladý, jako, abyste mi neříkali, že Enderova hra tam je hlavní hrdina dost malej a naproti tomu v armadě už je mu jako asi 16. V armadě vzali do té armády, nebo do té, prostě do toho výcviku lidí, kteří byli mladší i než náš hlavní hrdina, takže tam byl i třeba 11letý kluk a tak, takže tam jsou i mladší děti, jo, tak jenom abyste to věděli. A navzdory té Enderově hře, kde se snaží pracovat s taktikou, s cvičením těch dětí, s nějakým prostě jejich izolací, psychikou, tak armáda vlastně působí tak, že to je všechno jako vycvičila vás hra, tak budeme pokračovat a armáda je tam taková hodná, jako myslím, jako mezinárodní jednotky a tak, tak jsou na ně takový hodný. Mi přijde víc. Ty Enderově hře prostě vycvičejí prostě malí děti, aby vlastně jakoby fungovaly, protože potřebují jejich mozky, ty těch malých dětí. Takže tam je taky vidět hodně velký vývoj těch postav v té armadě. Ten Ender, jak s tím prochází, je to malej kluk, jak ty věci vnímá, ale zároveň jak logicky uvažuje a je to prostě strateg a taktik a prostě jako a odhaluje ty věci, kdy vlastně jako je to poděl od armády, co je pravda, co kdy vidí a tak. To mi přišlo daleko jako sympatičtější než v té armadě, kde sice prostě hlavní hrdina má problém s nadřízenýma, což většina těch hlavních hrdinů má problém s nadřízenýma, nebo když nemá ze začátku, tak ho tam přijde, ale hlavní hrdina má problém s nadřízenýma a není tam vzatej hned jakoby na začátku, protože je moc agresivní. To je taky další jako podobnost, kdy Ender vlastně tu agresi, i když jakoby vybouchne, tak je to jenom proto, že prostě potřebuje ten boj ukončit, nebo potřebuje na něj zaútočit tak, aby se báli a už na něj jinak nezaútočili. Za to vlastně hlavní hrdina v armadě prostě jako vybuchne a říkají mu Zek zabiják, protože někoho tam pomlátil a armádě se tohleto nelíbí. Podle který se jmenuje ta kniha Armada, ale armáda hraje tu samou roli. Jako líbí se nám vaše násilí, ale jsme rádi, když ho umíte ovládat, což Ender vlastně umí, Zek neumí. Zek, hlavní hrdina armády, já jsem ještě neřekla jeho jméno, takže tak. Musím říct, že Enderova hra se mi líbí daleko víc než armáda. Je to asi hlavně tím, že se tam ty charaktery nějak vyvíjejí, je tam postup, ono zase se to odehrává v několika letech, armáda se odehrává v nějakých posledních prostě pár dnech a ty charaktery se tam, byť jsou ve válce, přímým boji, tak se nemůžou zas tak jakoby pohnout. Ale prostě Enderova hra se mi líbí, že se tam ten charakter vyvíjí, že reaguje na ty situace. Ale furt je to on, furt mu věříme, že to je ta jedna osoba, která tam nastoupila a začala a skončila jako prostě starší osoba s nějakým ne úplně jiným charakterem, ale je tam nějaký posun. Enderova hra se mi taky líbí proto, že se to odhaluje všechno postupně. Když čtete nebo posloucháte, a nebudeme se tady hrát na to, že poslouchání je čtení. Já jsem dyslektik a radši poslouchám, ale není to čtení, je to nějaký vnímání a zprostředkování textu, ale není to čtení. Tak, když vlastně čtete tu Enderovu hru, tak se tam dozvídáte nějaký věci, něco, co nám ta moc vlastně, v tuhletu chvíli nějaká mezinárodní flotila nebo něco takového, tají a vědí to jenom ty nejvyšší důstojníci a je to prostě přísně tajný a vždycky se nám něco odkryje a i když Ender jakoby je dost chytrý a je opravdu inteligentní a prostě jako dokáže si něco jakoby utvořit z toho obrazu, tak prostě když nám něco jakoby řeknou, tak my to bereme jako jasnou věc. Aha, je to i takhle. Aha, vy jste nám tajili tohle. Aha, dobře. A nějak jsem se s tím dokázala víc jako smířit, s tím, že to tak je. Ve chvíli, kdy jsem četla Armadu, a tu jsem četla teda knihu, tak tam to bylo
přece to nemůže být takhle. Aha, je to takhle. Ne, prostě, takhle to nemůže být. Aha, je to takhle. A prostě tohle to se dělo takhle celou dobu, celý ten příběh se to odvíjelo. Říkám, přece to nemůže dopadnout takhle. A dopadlo. Prostě je to takový předvídatelný děj, ale říkáte si, to by bylo fakt jednoduchý vydat se touhletou cestou. Bylo? A je to tak. Vydal se touhle cestou. A já jsem ti tak věřila, Erneste, a nic. Možná velká zásadní chyba Armady je, že předtím Ernest vydal knihu Ready Player One, která mě bavila daleko víc a v této knize chtěl pokračovat s těma nějakýma easter eggama k 80. letům. Bohužel, jich tam není za stolik. Je to jako takový milý a příjemný a je fajn, že tam jsou, ale prostě není o tom celý ten děj. Nebo nestojí na tom a nepadá celý ten děj. Konec. Armada končí otevřeně. Něco se stalo, celou dobu jste si říkali, ne, takhle to přece pokračovat nebude. Pokračovalo, skončilo to tak, jak jste si říkali, prostě divně. Jakoby otevřeně a vy nevíte, co bude dál. Můžete si to jenom myslet, ale zároveň Ernest vám nedává úplně velký vodítka k tomu, abyste přišli na to, jak to teda dál bude a má otevřený svět pro další knihy. Ale žádné další knihy, které by navazovaly na Armadu, zatím nepotvrdil. Za to víme, že vyjde film, protože Warner Bros. Odkoupilo práva na Armadu. Asi vědělo, že Ready Player One bude trhák. A Armada by mohla být taky, ale podle mě, můj osobní názor, je Ready Player One lepší než Armada. I když Armada celkem šla. Pokud jde o Endorovu hru, ta končí otevřeně. Tam víme, že je dalších 6 knih, ale prostě nemusíte je číst a zároveň je můžete číst. Chápu, že dalších 6 knih je docela velký čas, jakoby velký úsek, časový i stránkový, který budete muset překonat, abyste se dozvěděli, co, jak to pokračovalo a tak. Zároveň však ale autor uzavře nějakou dějovou linii, začne novou a uzavře ji tak, že si můžete přemýšlet o tom, co bylo dál a máte další knihy, a nebo nemusíte. Prostě vám to může stačit a nebudete se cítit vůbec ochuzení, protože tam prostě všechno je. Enderova hra je taková vážnější, ale zároveň zábavná. Armada je takový odpočinkový čtení s easter eggama a prostě úplně vás to nepřekvapí, pokud jste četli nějaký podobný knihy. Tak a vy mi dejte vidět tam dolů do komentářů, protože je vás tu ještě málo, takže já jsem schopná si všechny ty komentáře přečíst a možná na ně odpovědět, pokud budu umět psát zrovna v tu chvíli. Ne, psát umím, ale špatně, to nevadí. Takže vám můžu odpovědět, tak mi dejte vědět do komentářů. Funguje to? Můžete porovnat dvě knihy? Líbila se vám Armada víc nebo Enderova hra? Četli jste Enderovu hru? Poslouchali jste Enderovu hru? Četli jste Armadu? Musím říct, že Enderova hra. Ta audiokniha je fakt super. Fakt se mi líbila. Poslouchala jsem to cestou do práce a z práce. Má to o 12 hodin a je to skvělý. Tak jo, dejte mi vědět, co bych mohla udělat příště a tak. Co máte k obědu? Ne, to nepotřebuji vědět. Dobře, tak se mějte a taky trochu čtěte. Ahoj.